Kiss Hády. Kiss Hády. Brněnské Echo Speciál. Brněnské Echo Speciál dnes bude o novém brněnském nádraží, a to s primátorem statutárního města Brna Petrem Vokřálem. Dobrý den. Dobrý den. Začneme opět anketou. Lidi jsme se ptali, jak by se podle nich mělo jmenovat nové nádraží v Brně. A musím říci na začátek, že když se někoho zeptáte, aniž by byl připravený, tak za minutu není schopný vyplodit název, a to si uděláte sám názor, až anketu uslyšíte. Nechal bych hlavní nádraží stejný název, neměnil bych to. Já fakt nevím. Modrobílá šlechta. Aha, a jak se jmenuje teď? Tak asi nějak stejně. Já si myslím, že se mělo jmenovat hlavní nádraží Brno, nic jiného. Vzhledem k tomu, že jsme v moravské metropoli Brno, tak příhodný název by mohl být například Brno hlavní nádr. Tak já myslím, že určitě po žádné osobnosti by se to nemělo jmenovat. Je to nádraží, tak nebudeme z toho dělat letiště Václava Havla. Je to nádraží, takže nádraží Brno. Já chci, aby se jmenovalo po mně. Nádraží Leuše Janáčka. Nádraží Svobody. Tak pane primátore, chtěl byste nějak reagovat? Já si myslím, že řada nádraží se jmenuje po někom. Nakonec Wilsonovo nádraží, Masarykovo nádraží v Praze, těch příkladů by se našlo určitě více. Takže já si myslím, že není špatné, aby lidé vyjádřili svůj názor, a pokud převládne názor, že se má jmenovat Brno hlavní nádraží, tak to bude Brno hlavní nádraží. Nicméně já dodám, že zájemci další, pokud mají nějaké nápady, tak se mohou zapojit do ankety především prostřednictvím webu www.nasnovejnadr.cz. A teď už přímo k věci. Anketu na pojmenování nového nádraží zahájilo město Brno v závěru června, přesněji 25. Tak proč právě v tento den? Tak tento den je docela významným dnem, byť není úplně kulatý, ale je to 179 let od ukončení vlastně připojení železnice do Brna z Vídně, a já si myslím, že 179 let sice říkám není kulatý, ale je to významná doba. Navíc, když si uvědomíme, že na téměř 90 let se bavíme o tom, kde nový nádraží vlastně bude, tak možná to propojení s tou historií dává smysl. Když se na to podíváme zpětně, tak plynuly desítky let, v závěru monarchie byly do Brna postaveny další tratě z různých směrů od různých společností. Můžeme si ještě trošku ten vývoj popsat, a kdy tedy vznikla přesně ta myšlenka, že by mělo být nové nádraží? Tak to o tom novém nádraží se začalo mluvit někdy ve 20. letech. První rozhodnutí padala někdy v roce 1927-1928. Potom byla vypsána velká architektonická soutěž, tuším, že to bylo v roce 1934. A pak už následovala řada dalších a dalších diskuzí. Bohužel, jak šly dějiny, tak tomu novému nádraží nebylo úplně přáno. Nejdřív přišla válka, pak po válce přišli komunisté, pak když už to vypadalo, že na tom stejném místě, o kterém bylo rozhodnuto v roce 1927, budou schopni to za těch komunistů začít stavět, tak přišla sametová revoluce a dalších víc než 20 let se diskutovalo, jestli to teda ano, má smysl na tom novém místě, o kterém říkám znovu, bylo rozhodnuto několikrát. Třeba si uvědomit, že nikdy politická reprezentace za těch 90 let nerozhodla o jiné poloze než o té nové, o které jsme nakonec rozhodovali i my, i na úrovni kraje, a o které i centrální komise již rozhodla. No a pak tedy přišel rok 2018 a rozhodlo se, že by Brno nebo brněnské nádraží mohlo mít nový název a že by dokonce o tom mohli rozhodovat Brňané. Jak tento nápad vznikl a proč tomu tak je? Jak asi všichni ví, tak nádraží budí tenze řadu let a myslím si, že za tu dobu se mluví o několika různých pojmenováních té polohy. Poloha odsunutá, přisunutá, v centru, Petrov, řeka, a myslím si, že řada lidí je možná i zmatená, možná ani neví, kde to nové nádraží vlastně má být, protože když jsem si dělal takovou nějakou svoji osobní anketu mezi známými a ptal jsem se jich přesně na tu polohu, tak ne každý je schopen okamžitě odpovědět, kde to nádraží vlastně má být a kde by bylo i to, kde jsou ty varianty to pod Petrovem a nové nádraží u řeky. Takže z tohoto důvodu si myslím, že je fajn se bavit o tom, jak by se mohlo jmenovat, protože by konečně dostalo svoje pojmenování. To je A a B. Vybudí to pozornost v tom, aby si lidé vlastně uvědomili, co to znamená pro Brno, že se otvírá prostor pro velký rozvoj města, kde to nádraží bude, že to vlastně tak, jak se pořád
říká, že to bude nejsevernější část Vídně nebo nejvýchodnější část Prahy, tak že to vlastně vůbec není pravda, že to je na to Nové nádraží stejně tak daleko jako z náměstí Svobody k Lužánkám. K anketě samotné i k samotným návrhům se ještě dostaneme už za malou chvíli, ale teď trošku ze soukromého šuplíku. Kdy vy jste, pane primátore, naposledy jel vlakem? Já jsem naposledy jel vlakem minulý týden na jednání svazu města obcí do Pardubic, protože do Pardubic vlakem se dostanu za hodinu a půl, což autem z Brna je víceméně nemyslitelné, pokud mám dodržovat předpisy. Takže já vlakem jezdím poměrně často a naposledy, a to je teda zhoda okolností, to bylo minulý týden. Děkuji vám za vaše odpovědi. Za malou chvíli jsme s brněnským Echem speciál zpět. Radio Kiss. Brněnské Echo speciál. Kiss Hády. Brněnské Echo speciál. Dnešním hostem brněnského Echa speciál je stále brněnský primátor Petr Vokřál. Teď už se vrátíme k pojmenování. Jaký by měl tedy být podle vás název nového nádraží? Měl by odpovídat nějakým pravidlům. Ty pravidla jsou celkem jasně definovaná pro pojmenování ulic a veřejných prostranství. Ale to je asi jediná limita, kromě věkového limitu 18 let, pro to, aby se občané vyjádřili k tomu, jak se nový nádraží má jmenovat. Já se domnívám a doufám, že zvítězí zdravý rozum a to nádraží bude nést adekvátní jméno, jestli to bude Brno hlavní nádraží nebo Janáčkovo, nebo jak tam padalo v té anketě. Věřím tomu ale, že to bude docela zajímavá soutěž, ve které se asi, tak jak jsem aspoň měl možnost slyšet první nástřely nebo návrhy, tak se možná i pobavíme. To určitě. Kdo vůbec může přispívat do ankety svým názorem? V tom prvním kole, v rámci toho navrhování těch názvů může reagovat kdokoliv, kdo je starší 18 let. A jinak tam není žádné omezení. V těch dalších kolech se to bude zúžovat na 10 návrhů, o kterých bude to finále. A v tom finále budou hlasovat obyvatelé města. Já ještě jenom připomenu, že průběh soutěže o název hlavního nádraží začal 25. června. Vy už jste trošku nastínili, jak to bude probíhat, ale pojďme si to tedy říct i datumově, jak to bude celé probíhat. Tak my jsme odstartovali 25.6. tu návrhovou část, kdy každý, kdo je starší 18 let, může sdělit přes webové rozhraní nebo přes anketní lístek návrh, jak by se mohlo nové nádraží jmenovat. A potom od 1.9. do 30.9. bude probíhat selekce těch top 10 návrhů a finále proběhne mezi 1.10. a 28.10., kdy se bude hlasovat o těch top 10 návrzích, kde podmínkou bude držitel takzvané Brno ID, což je možné získat zase na stránkách města Brna. My už jsme zmínili, že se hlasuje vlastně na webu www.nášnovejnádr.cz. Je tam formulář a je ještě tedy jiný možný postup. Vy jste zmínil anketní lístky, tedy můžeme to upřesnit? Ty anketní lístky budou součástí dalšího vydání Metropolitanu, což je městský měsíčník víceméně, který je distribuován do všech domácností, takže každá domácnost bude mít šanci se podílet formou i tohoto anketního lístku na návrhu názvu nebo jména nového nádraží. Teď se vraťme k návrhům názvu. Jsou tam vůbec nějaká omezení, co lidé můžou a co už třeba nemůžou? Jak jsem již zmínil, je to omezeno pouze pravidly pro pojmenování ulic a veřejných prostranství. To znamená, neměly by se tam objevovat nebo nesmí se tam objevovat vulgarizmy a řekněme zkomoleniny nebo nesmyslné názvy, které by nedávaly logiku. Ale jinak ta omezení tam nejsou, takže uvidíme. Říkám znovu, ptali se mě už novináři, co bych říkal, kdyby to bylo nádraží Praha Východ, tak já si myslím, že Praha si teď bourá Masarykovo nádraží, tak třeba budeme mít Masarykovo nádraží naopak ve mém Praze. Tak já ještě dodám, že kompletní znění pravidel samozřejmě najdeme na webu www.nášnovejnádr.cz. No a teď už do samého finále, jak oceníte vítězný návrh? Zatím neřeknu, jak ty ceny budou vypadat, ale samozřejmě oceníme ty vítězné návrhy. A bude to určitě zajímavá cena, bude to adrenalinová nebo spíš zážitková cena,
Takže já věřím tomu, že soutěžitelé se mají na co těšit, ale jestli budou skládat uhlí někde pod lokomotivou, nebo co to bude, to se ještě uvidí. Nechme se tedy překvapit. Rozhodně se ještě k návrhům na jméno nového brněnského nádraží v brněnském Echu Speciál vrátíme, vydržte s námi. Radio Kiss. Brněnské Echo Speciál. Kiss Hády. Kiss Hády. Brněnské Echo Speciál. Primátor statutárního města Brna Petr Vokřál je stále hostem na rádiu Kiss a my jdeme opět k otázkám ohledně nového jména brněnského nádraží. Od 25. června už uplynulo pár dní, kdy vlastně byla odstartována anketa na www.nášnovejnádr.cz. Tak máte už přehled, jaké přišly návrhy nebo alespoň nějakého druhu? Ne, přehled nemám, ale samozřejmě byl jsem konfrontován s tím, jaké různé absurdní nebo absurdní veselé názvy nám přišli, takže myslím si, tak jak jsem již říkal, že se máme na co těšit v rámci vybírání. Ono přeci jenom lidé asi mají spíš v paměti, že se spíše pojmenovávají letiště, často po významných osobnostech, nádraží už méně, tak dálkové a mezinárodní rychlíky však ano. Tak který název letiště se vám osobně nejvíc zamlouvá? Tak já jsem vždycky říkal, že jedním z těch nejvýznamnějších politiků v Čechách byl určitě Václav Havel, takže letiště Václava Havla, ale po světě člověk cestuje opravdu na nejrůznější letiště a ta velmi často nesou jména po svých významných osobnostech v té dané lokalitě. Ale já si nemyslím, že by se to mělo týkat jenom letiště, já si myslím, že řada významných budov po Evropě a nejsou to jenom nádraží nebo nejsou to jenom dopravní stavby, které nesou jména významných osobností. Já si myslím, že si to Brno může dovolit a že si to zaslouží. Je to hodně těžká otázka, ale máte v této souvislosti alespoň rámcový tip na pojmenování brněnského hlavního nádraží? Já si ho nechám zatím pro sebe, protože samozřejmě nechci žádným způsobem ani pozitivně, ani negativně ovlivňovat tuto soutěž, takže ten tip mám, ale nechám si ho pro sebe. Už jste zmínil, že lidé ve velké většině vlastně v tom mají tak trošku chaos, tak pojďme si to tedy upřesnit. V jakém stádiu je příprava projektu modernizace uzlu a výstavba hlavního nádraží? Tak ta fáze je teď taková, že z hlediska rozhodování o té poloze teď je připravován materiál do vlády a mě čeká jednání s panem ministrem, kde bychom si měli vyjasnit ještě poslední nějaké detaily, ale ten materiál do vlády už je připraven. To nejpodstatnější je, že centrální komise ministerstva dopravy už rozhodla o té poloze a je to ta poloha takzvaná řeka. To jsme zase u toho, jak to vlastně popsat. To je ta povolovací fáze, nebo respektive ta fáze rozhodnutí na úrovni vlády. Ta druhá, ta technická fáze je, že teď momentálně běží odvolání k územnímu rozhodnutí, protože o té poloze už bylo několikrát rozhodováno a de facto ministerstvo dopravy připravovalo tu variantu a teď momentálně v Jihočeském kraji je rozhodováno o územním rozhodnutí, protože samozřejmě byly tady diskuze o podjatosti a podjatosti úředníků a tak dále. Takže v nejbližších dnech nebo měsících by mělo rozhodnout Jihočeský krajský úřad o územním rozhodnutí, pokud jej vydá, tak potom nebrání nic, aby se začalo projektovat do fáze pro stavební povolení a já předpokládám, že někdy v roce koncem roku 2021 by se mohla ta stavba začít realizovat a ta vlastní stavba bude probíhat zhruba 6 až 8 let. Ale ještě mnohem dříve budeme mít tedy název nového brněnského nádraží. Já tedy ještě jednou připomenu, že vaše návrhy můžete posílat prostřednictvím formuláře na stránkách www.nášnovejnádr.cz. Tímto brněnské echo končí, já vám moc děkuji a přeji, ať se vybere co nejlepší název. Děkuji vám moc. A to byl primátor statutárního města Brna Petr Vokřál a brněnské echo speciál je u svého konce. Radio Kiss. Brněnské Echo Speciál.